Potřebovali jste si někdy pořádně prokřupnout hlavu? Nebo nejen hlavu, ono klidně i záda, ruce, všechno, prostě občas to pomůže. Pořádně si tím ulevíte. Tak přesně tohleto budeme dělat dneska našim klientům v našem novém spa resortu. Vítejte lidi u nového videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Spa Master. V té hře budeme uvolňovat klouby a všechno možný našim zákazníkům. Nebo jim samozřejmě budeme dělat třeba i nějaký jiný věci, jako například pořádný masáže nebo něco jiného. Osobně jak už na to koukám tady, jak to vypadá velmi dobře a dost se těším na to, až budeme moci tady pořádně prokřupnout tuhletu ruku. Schválně. Trak. Oh, kámo, to bylo velmi dobré. Pokud se vám video líbí, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky a nezapomeňte samozřejmě se mrknout dole v popisku videjka na merch. My už tady jdeme krásně zase prokřupnout i tuhletu krásně druhou ruku a křup. Oh, kámo, to bylo chřupnutí. Za každýho zákazníka získáme samozřejmě nějaký peníze a ty peníze potom můžeme krásně investovat do našeho rezortu, který tady máme krásně samozřejmě hezky ukázaný, kde samozřejmě můžeme neustále teda jakoby tady upgradeovat různé věci, anebo se třeba můžeme jakoby vystavovat nový lokace, ve kterých prostě potom budeme dělat právě nové věci. Ale to tady teďko nejsme, my se jdeme instantně vrhnout samozřejmě na dalšího zákazníka, která je Nail Care. Takže, ne, počkej, to není Nail Care, že se tak jmenuje. My musíme se postarat hezky o nějaký ty nechtíky tady k té paní. Ojojoj, co to tady sakra má? Kriste, ježišma, co to máš na těch nechtech? Dali jsme to pryč a samozřejmě on chce teda umělý nechty. Pojďme jí tam dát hezky kočičku. Hele, dáme jí tam číču, yes. A jo, to vypadá úplně celkem docela hezky. Jako asi ze všech těch věcí, co tam byly, to vypadá jako nejlíp. Máme tady další level, kde teda potřebujeme prý cleaning, což teda ne, že ne. Zahrát si to nemůžu, protože tam je zase reklama. Takže omlouvám se ti, ale prostě jo, prostě s tebou dneska nic dělat nebudem a případně aspoň získali jsme peníze. Díky tomu jsme teda získali teda konečně nějaký peníze, by the way, vždycky můžeme se sbírat nějaký peníze z nějakých určitých trezorů, kde se mi neustále generují prachy, což je velmi dobrý. A můžeme tím pádem si upgradeovat buď laundry, nebo dekoraci, nebo kafetéry. Kafetéry si upgradeovat nemůžeme, na to nemáme dost peněz, takže já bych to viděl na tu laundry, aby jsme si to upgradeovali. A nám se tady teda udělali v tuto chvíli nějaký pračky, kterými asi nejspíš teda budou jako generovat peníze, vypadá to na to, protože z nich najednou zničení jste přišly prachy. No vypadá to velmi, velmi zajímavě, jakože má reálně čumem. Teď to vidím na to, že samozřejmě půjdeme teda na další lokaci, na další event, na další level. A co to tady máme? Máme tady týpka, který má opravdu dost nechutný vlasy, takže pojďme mu samozřejmě ty vlasy nějak umejt. No samozřejmě, kámo, musíš to pořádně namydlit, namydli to, ano a... Už má nádherně zelenohnědý. Mně se teda rádně moc nelíbí, ale když se mu to líbí, tak ať, že jo. Ale je to tady, jak jsem říkal, máme tady lidi masáž. Pojďme na to. Odemkne se nám tady další minihra a musíme týhletý holce teda nějak pořádně namasírovat záda. Takže jdem na to pořádně. Nebo to je kluk? On to vypadal jako holka, předtím jsem si myslel, ale tak nevadí. Jo, teďko samozřejmě musíme tady dát nějaký pořádný olejček a pořádně to rozetřít úplně totálně všude. Hezký krček, hezký zádička, tady ramínka. Jasně, a apply oil, ještě to musíš roztáhnout. A ještě jednou. Ježišmarja, to byly teda kámo věci. Vypadá to velmi dobře, ty krása. Vypadá to jako, že to je Jany jako takový menší tycoon, když to tak blbě řeknu, protože my si tady furt dostáváme od mikáme nový a nový věci, což je hustý. Máme tady další den, kde my si teďko v tuto chvíli teda prý můžeme koupit nějaký dekorace. I když já to teda spíš nejdřív vidím teda na to, že samozřejmě se sbíráme ty prachy. Takže si koupíme ty dekoračky. Nevím, kde se mi to koupí, ale asi nejspíš jo. Jo, vážně jenom jedno křeslo se mi koupilo. Vážně? Jsem čekal teda, bude, že to bude daleko víc, ale tak nevadí. Ale pozor, půjdeme zase nějaký holce křupat na nějaký ten krček. Takže jdem na to. Takhle otočíme a křup. Kámo, to vypadá, jak kdybychom jí, nebo jemu spíš teda úplně totálně zlámali vás. No dobře, slide up. Išma, ne, ne. Kámo, tak to musí bolet jak sviň, když uděláte takhle nahoru. Takhle nahoru to křupání to fakt bolí. Dobře, jdeme prokřupat teda všechny tyhle ty prsty. Hezky, raz, dva, tři, čtyři. Máme prokřupáno. A je to v pohodě. Dostal jsem za to 600, takže úplně totálně jako nádhera. Tady tohle samozřejmě musíme zase ignorovat, protože sama zase reklama. A tady máme holku, která evidentně chce meditovat, takže pojďme se vrhnout teda na novou věc, což je meditování, kde jsme doposavat nedělali. OK, takže ona si tam, no spíš on si teda takhle sedne a my máme dát
pryč vlastně všechny tyhle ty jakoby špatný věci, aby teda na ní nepadaly, jo. A tím, že budou na ní padat jenom ty zelený věci, ty dobrý věci, tak vlastně se bude cítit lépe, což je na jednu stranu docela jako zajímavý. Ale už vidíte, že se to, že se vlastně jako tváří jako takovej jako uspokojený a zmeditovaný, takže naše terapie zabrala. Máme teďko skoro 3000, takže máme konec dne a já bych to teda viděl na to, že samozřejmě seberem ty peníze. Vlastně v tuto chvíli moc to ani sbírat nemusím, protože já si chci teďko upgradeovat tu kafetérii a uvidíme, co teda z té kafetérie jakoby dostanem. No uvidíme, no. Jako, trošku se to upgradeovalo, to je všechno. A proto půjdeme pokračovat dál. Ježíš má zase týpek, který chce něco s reklamou. Ignor. No jo, pořádnou masáž si jdeme zase udělat. Jdem na to. A teda budeme masážovat teda dvě určitý oblasti, což je zajímavý. Že jsme totiž měli jenom jednu velkou, protože to je hned hotový. Tak teda ne, že ne, jo, to jsem teda trošičku očekával, že teda to bude trošičku delší, než jenom takhle jako v rychlosti, ale nevadí. Ježiš, hele, nová věc, solarium se nám odemklo, takže pojďme tady někoho opéct. Takže, dobrý den, target, chce být takhle hnědoučkej, jo, takže hop. Ideál, hele, úplně v pohodě, nádhera, to se podařilo. Koupíme si novou věc, zase samozřejmě tady v naší, nevím, proč co chtěl říct, že koupelně, ale jo, laundry, rozumíme si. Já ty peníze budu muset sbírat ty daleko víc častěji, protože oni mají nějakou určitou jakoby hladinu, nebo nějaký limit, tam až ty peníze můžou být, jo, takže jenom nějaký určitý počet tam může být, což je docela takový naprt, ale tak v pohodě. Hele, co to je? Skincare, to jsme ještě neměli. Takže se nám odemkne další lokace. Děkuji moc. Jdem teda tady tomu týpkovi vytrhat v obočí. No to je kámo nechutný. Ježíš Maria! Ježíš, co to je, kámo? Kriste! To mít na hlavě? No to fakt nechceš. Apply mask, ježišma, teď mu to teda máme teda dát takovouhle masku, takhle na celý tělo, ježišma, počkej, takhle sem, ještě to dodáme, jasně, na nos. A to je všechno, ne, vypadá to, že asi jako to máš úplně kompletně všude, já teda si aspoň teda myslím, já nevím, co ještě chceš. Jako fakt dle mě, to má úplně kompletně všude, já jako nevím, co ještě teda po mně teda fakt chtěj, ale kam jich to máš úplně všude, tak co je? No, nádhera, konečně se mu to takhle roztáhlo. Takže skvělý, remove mask. Odtržu to. Super, hele, je spokojený, to je asi to nejdůležitější. Pro nás je nejdůležitější to, že jsme dostali peníze. A máme tady dalšího zákazníka, co to je? Skincare, OK, takže se evidentně půjdeme mrknout zase na novou věc a to je teda, že se musíme starat o tohle týpka, aby, jako já nevím, měl jako dobrou pokožku, nebo já nevím, jak to mám prostě popsat. Takže mi takhle teda jako nejde, takhle stříkáme nějaký, jako, nějakou věcičku, která mu jako udělá dobře na jeho kůži, jo, zajímavý. Teďko ještě teda z druhé strany, aby byl kompletně celý nasprejovaný. Já jsem hlavně zvědavý, co se bude dít potom. Protože jako nedokážu si představit, že vás takhle nasprejujou a pak vás třeba nechají nějakou určitou dobu a jako prostě jste rádi, že z vás je Shrek, jo. Můj fakt rád, můj nadšený, že z něj je Shrek, ježiši. Máme 5800, což je teda nežené docela jako dost, jako. Takže já si upgradeuju kafetérii. Pojďme upgradeovat kafetérii. Let's go, máme tady teda další meditaci, takže OK, pojďme teda tady tohle týpka teda vyklidnit pořádně, protože evidentně prostě má v hlavě jenom samý špatný myšlenky, takže musíme mu nějak jako k tomu pomoct. Tohle to bylo úplně totálně jednoduchý, protože mi tam furt neustále vyskakovaly samý zelený písmenka, takže to bylo fakt tak jednoduchý, že jsem to fakt nečekal. Upgradeoval jsem dekorace, takže jo, zase tady máme trošičku hezčí a máme tady teďko zase křupání. Pojďme prokřupat tyhle ty nožky, hele, takhle a křup. Wow. OK. Tyjo, hele, ne, že ne, někdy bych třeba chtěl k tomu chiropraktikovi, chtěl bych se možná jí vyzkoušet. Oh! Kámo, move the arm. OK, ještě něco s rukou, jasně. To jsme měli před chvilkou taky, ne? A křup. Oh! To musí bolet, kámo, to musí bolet. Nebo jako možná nebolí, možná je to fakt jako, že uleva, já jako nevím. Oh! No to si myslím, že bolelo. Máme teda udělat zase v tuto chvíli zase další masáž. Momentálně se mi teda nevymykají žádný jako nový věci, což teda ne, že ne. Celkem docela dost mě jako štve. Já jsem očekával, že těch věcí tady bude teda daleko víc, ale ono tady jich je daleko víc. Jako těch místností, co jsme si neodemkli, je tu enormní množství. Ale bohužel se nám furt neustále ty lidi tam jako nedostávají k tomu. Už jen kvůli tomu, že většina z nich je právě jakoby za reklamu, jako třeba tohle, to nějaká UV lampa, to je prostě skvělý, no, ale já za reklamu to dělat nechci, že jo. Ježma, to je to
dole. Kámo, musíme tohle týpka teda umejt, takže máme opět na novou lokaci. Ježišma, ne, to je ten prostě umývání zase jako předtím. Takže kámo, pořádně se namydlej a vymej se. To, co ale máš na sobě, tak tebe musíme teda odsprchovat prostě hadicí, protože tohle je fakt jakože kámo, totálně nechutný. Jako. Neumíš se doma jako normálně umejt, nebo jako jak to mám jako chápat? Jako mi to tak rádně přijde, že se prostě neumíš umejt. Že už má na něm rašila plíseň, to bylo šílený. Teď v tuto chvíli můžeme upgradeovat teda dvě věci. Upgradeujeme laundry a zároveň upgradeujeme teda i dekorace, aby se to teda takhle krásně měli. Paráda. No ale já bych to možná i viděl teda na to, že tady bychom to možná ukončili. Pokud se vám videjko líbilo, chtěli byste pokračování, aby jsme zkusili ještě nějaký další věci, protože máme čušť na to, ještě dalších asi. No, 8 dobrých místností, to je hodně hustý. Dokonce 9, ne 10, jo, to je hustý, no má 10 zavřených místností. Takže pokud chcete, abych udělal další pokračování, kde budu teda dělat nějaký další lidi, tak hoďte like a my se uvidíme, když jak někdy příště. Tak zatím, čus.